až to lidi unavírá. A dneska máme tady toto a musíme prostě skákat s autem. A dneska bude to speciál na prostě klidový řezem, tak jdeme na to. Metal. Jsem chtěl. Jsem ukradnu. Tak, kluci, já myslím, že už jsme na telefonu tak video. Tady bychom si udělali nějaký ten úkol. Bobby, ne. Jak dlouho tam chcete být ještě? Pár minut. Jo, to je Pár minut, jo? No, tak dobře. Jako se... Jak to nemám, jo? To nemám. Všechno na levelu 1. Epic. Jedeme. No.
Level 10. Blue metal. Dobrý, no. Já vím, že budu upadat na krátce. To si koupím druhé auto. Headbutt metal. Dobře, to je trapné. Kole. Jak prodávám? Kole. To není vylepšené. On toto vydělával docela málo. Prostě to dávám. Tímto skokem druhý. Dobrá hra. To docela hodná. Vydělala tuta. To je epic. Já to vylepším. Epic! Protože Rare je lepší než Epic. To Epic a YouTube. No. Jakože
dám na to ten level je bude 10. Když to budu mít level. No, to jsem to ukontroluju a zatím. A zatím.